Dobrý den všem, nebo spíš dobré, krásné odpoledne. Moje jméno Tomáš Kanturek, v Microsoftu působím coby technologický evangelista, což neznamená, že bych pořádal nějaké černé mše za úspěch Microsoftních produktů nebo něco takového, ale spíš se snažím o to, aby ti správní techničtí lidé dostávali ty správné technické informace. Věřím, že se to během dneška podaří. Během té následující necelé hodinky bych rád udělal takový úvod do toho, co je to vlastně virtualizační platforma Hyper-V, co od ní můžete očekávat, jaký můžete získat, v jakých scénářích se dá použít a podobně. S tím, že bude to spíš teoretická věc, pokud byste si to pak chtěli vyzkoušet v praxi, tak po skončení téhleté přednášky budu mít nahoře workshop. Jo, čili kdo budete chtít, tak si můžete Hyper-Včko potom ošahat. Rovnou se zeptám, máte už někdo s Hyper-Včkem nějakou zkušenost? Máte někdo s VMwarem zkušenost? Výborně. Tak jo. Na začátku jenom taková krátká vize Microsoftu. Možná pokud se podíváte na Microsoftí web, tak tam poměrně často uvidíte něco, co se jmenuje cloudový operační systém, Cloud OS, s tím, že Hyper-Včko, respektive Windows Server je tohohle součástí. Já to tady ukazuju spíš z toho důvodu, abych upozornil na to, že ve chvíli, kdy si začnete používat Hyper-Včko a obecně Microsoftí virtualizaci, tak to pak nemusí být jenom o vašem vlastním prostředí, o vašich vlastních serverech, ale může to být o využití cloudu rovněž. Jo, protože myslím si, že skoro ve všech přednáškách dneska jste slyšeli Microsoft Azure, což je ta naše cloudová platforma. No a ten Azure je v několika datacentrech po celém světě, jsou to obrovská datacentra a všechna ta datacentra jsou virtualizována pomocí Hyper-V. Čili cokoliv, co běží v Microsoftích cloudech, tak je v reálu virtualizováno právě Hyper-Včkem. Dobrý je na tom to, že když si potom použijete Hyper-Včko u sebe a budete chtít třeba přesouvat virtuální stroje, migrovat je, ať už z cloudu do svého prostředí nebo naopak, tak nemusíte dělat žádné konverze nebo něco podobného. Na obou dvou stranách je stejná platforma. Ono je to ostatně vidět i u těch dalších věcí, netýká se to jenom virtualizace. Když bych se podíval na identitu, tak ta je tam taky společná. Active Directory je hodně často používaná věc ve firmách pro správu uživatelů, připojování počítačů. V Azure existuje něco, co se jmenuje Azure Active Directory, což je v podstatě cloudová obdoba. Dají se tyhle dvě věci propojit. Z pohledu dat, případně vývojařiny, to už si myslím, že povídali kolegové, no ale třeba z pohledu správy existuje něco, co se jmenuje System Center, platforma Microsoftu pro správu, management, samoobslužnost, automatizaci, my ji tam ještě načneme. No a zase to je věc, která potom dokáže spravovat jak vaše vlastní prostředí, tak i to prostředí v cloudu. No, čili veškeré ty služby, tak jak momentálně v cloudu běží, ať už by to byly takové ty veřejné, nebo by to byly už přímo korporátní firemní věci, tak to všechno běží na Azure a Azure je založený právě na Hyper-V. Nicméně, tím bych se nechtěl až tak zdržovat, pojďme se podívat přímo na tu virtualizaci. Něco málo z historie, jak to vlastně s tou Microsoftí virtualizací bylo. Poprvé jsme oznámili Hyper-V, co by virtualizační platformu ve chvíli, kdy jsme uváděli Windows Server 2008. Nevím, jestli někdo z vás tehdy to sledoval, ale ve chvíli, kdy se ten server uvedl, tak to Hyper-Včko v něm reálně ještě nebylo. To přišlo zhruba půl roku potom, protože se na něm ještě dodělávaly nějaké věci a to byla taková první generace tady té Hyper-V virtualizace. Pravda je, že my jsme předtím ještě měli virtual server, virtual PC a podobné věci, nicméně to ne, že by to nevirtualizovalo, ale nebylo to tak dobré, jako by to mohlo být, protože tam to v podstatě bylo tak, že jste měli hardware, nad tím seděl operační systém a až nad tím byla ta virtualizační platforma, což samozřejmě výkonově nebylo úplně dobře. U toho Hyper-Včka je to tak, že ono sice na první pohled to vypadá, že zase běží nad operačním systémem, ale není to tak. Ve chvíli, kdy aktivujete Hyper-V ve Windows serveru, tak ono se podsune pod ten samotný operační systém, takže pak je to hardware, tenká vrstva virtualizační platformy a až nad tím běží veškeré ty operační systémy, ať už přímo ten řídící, nebo ty virtuální. Jo? Čili poprvé bylo tohleto k dispozici až v Hyper-Včku. Další verze potom přišla s Windows Serverem 2008 R2 a tam přibyly některé věci typu třeba živých migrací, cluster shared volumes, ve chvíli, kdy jste pracovali s klastry, tak aby mohli mít sdílené úložiště, vylepšovala se procesorová kompatibilita, dalo se tam potom za chodu přidávat úložiště. No a samozřejmě tam byla nějaká vylepšení týkající se dostupnosti, spolehlivosti a výkonu. Pár nových věcí potom přibylo i v Service Packu 1 pro Windows Server 2008 R2. Pravda je, že ty Service Packy to je většinou taková věc, jakože je to spousta hotfixů akorát daných dohromady, aby se to jednodušeji instalovalo. V tomhle případě to tak nebylo. No, tam přibyla jedna věc, která se týkala práce s pamětí, dynamická paměť. My si potom popíšeme, jak tahle ta věc funguje. No a pak tam přibylo něco, čemu říkáme Remote FX a to slouží ve scénářích, kdy máte rozjetý Remote Desktop Services, připojujete se vzdáleně přes terminálové připojení s tím, že pak jste
mohli využívat třeba grafickou kartu přímo na tom serveru a využívat její výpočetní výkon. Pokud si třeba pak ten uživatel připojil USB zařízení, tak to USB zařízení bylo vidět přes tu Remote Desktop Session a podobné věci. Pak se nějakou chvíli nic nedělo a pak přišel Windows Server 2012. S tím, že mezi tou 2008 R2 a 2012 dá se říct, že to je poměrně hodně zásadní a celkem je revoluční krok. Tam přibyla obrovská spousta věcí, rozšířily se možnosti toho, na jak silný hardware to celé můžete nasadit. Přibyly tam třeba storage spaces, což je možnost kombinace pevných disků, kdy potom vlastně ten Windows Server slouží jako diskové pole, možnosti ořezávání toho, jak moc bude propustná síť, jak moc bude propustný pevný disk a podobné věci. Hodně se vylepšily třeba migrace, v tuhle chvíli už nepotřebujete pro živé migrace klaster, stačí vám 2 samostatní hostitele a podobné věci. Čili ta opravdová velká revoluce přišla právě s 2012, s tím, že ta aktuální verze 2012 R2, která je momentálně k dispozici, ta zase přinesla něco nového, ale už to bylo spíš takové, řekněme, vylepšení. Protože ono mezi 2012 a 2012 R2 uplynul zhruba rok a za ten rok to bylo spíš celé o zpětné vazbě. Od správců, uživatelů, zákazníků, kteří řekli, tahle funkcionalita je super, potřeboval bych tam ještě něco navíc a podobně. Čili 2012 a 2012 R2 jsou poměrně hodně podobné, ta R2 má samozřejmě něco málo navíc. Tak, z pohledu toho, kde můžete vlastně Hyper-V získat, jakým způsobem můžete nasadit. První varianta, ta je samozřejmě jednoznačná, role Hyper-V je součástí Windows serveru, s tím, že u toho Windows serveru máte dneska k dispozici 2 edice, jedna z nich se jmenuje Standard, jedna z nich se jmenuje Data Center, obě dvě jsou placené, obě dvě jsou technicky stejné, to znamená, jak u toho Standardu, tak u toho Data Centru máte úplně stejné výsledky, s tím rozdílem, že se tam liší licencování. U toho Standardu tam Microsoft říká, že když tam rozjedete 2 virtuální stroje a budete v nich mít Windows Server, tak už na něj máte licenci, protože se to dědí z té fyzické licence. Pokud máte ten data center, tak tam říkáme, že když máte fyzickou licenci, a ta se teda kupuje na procesory, na fyzické sokety, nikoliv na jádra se to počítá, čili normálně 2procesorový server, 1 licence, a pokud tam pak rozjedete 20, 30, 40 virtuálů, je to jedno, všechny jsou potom pokrytý Windows Server licencí. Čili kdybyste někdy zvažovali nasazení Windows serveru nebo Hyper-V, je dobrý promyslet to z licenčního pohledu, protože technicky oni umí to samý. Čili tam už se to potom lišit nemusí. Z technického pohledu, co je dobrý vědět, ve chvíli, kdy instalujete Windows Server, tak tam máte na výběr 2 možnosti. Buď to instalujete server s grafickým rozhraním, což je ve chvíli, kdy to nainstalujete klasický server, je tam prostě ta lišta dole, je tam desktop, Internet Explorer a další věci, nebo můžete využít něco, čemu se říká server core instalace. A to je věc, kdy vy ve chvíli, kdy ten server nainstalujete, tak jediný, co na něm uvidíte, tak je příkazová řádka. Tam je to osekáno o grafické rozhraní, veškeré věci, které nejsou nutné přímo pro práci s tím serverem, protože koneckonců ten server stejně asi poběží někde v datacentru a bude ty služby poskytovat vzdáleně. Čili nic toho tam není, správa se tak jako tak provádí z nějaké vzdálené managementní konzole, čili je tam potom výhoda v tom, že to zabírá méně místa v paměti. U toho server coreu, on když nastartuje, tak si řekne o nějakých 280 MB, čili to není nějak moc. Zabírá to méně místa na disku, je tam méně hotfixů a další věci. Čili tam je potom výběr na vás, záleží, v jakém scénáři to je. Hyper-V každopádně podporuje obě dvě tyhle varianty. Co je potom důležité vědět, ten Windows Server jako takový má v sobě ještě spoustu dalších rolí. DHCP, DNS, souborové služby, certifikační autority a tak dále a tak dále. Tam je toho spousta. Existuje ještě třetí varianta, ta se dokonce už ani nemenuje Windows Server, ta se jmenuje Hyper-V Server a ta je k dispozici zdarma. Není to žádná trial verze nebo něco podobného, vy ji prostě můžete stáhnout zadarmo z internetu, nasadit ji na server a můžete ji používat s tím, že ona teda na rozdíl od toho Windows serveru už neobsahuje všechny role, tak jak je má Windows server, ale v podstatě jediné, co tam najdete, tak je právě Hyper-V. Plus nějaká podpora pro ovladače a pro souborové služby, aby to celé fungovalo tak, jak čekáte. Nicméně není tam nic jiného. Zkrátka DHCP jste neuděláte, DNS taky ne, ale Hyper-V tam je. A co je tam ještě jedna věc, je to čistě ten server core, to znamená, už tam nedostanete grafické rozhraní, musíte to spravovat vzdáleně. Z pohledu Hyper-V je ale dobrý vědět, že to všechno, o čem já budu dál mluvit, tak funguje úplně stejně, ať už se jedná o tu verzi zadarmo, nebo ať už se jedná o placený Windows server. Tam technicky je to stejný, jediný, v čem je rozdíl, tak je potom právě licencování. Čili z toho důvodu říkám, když budete přemýšlet nad nějakým prostředím, pokud chcete virtualizovat Linuxy, fajn, klidně vám stačí ta varianta zadarmo a bude to fungovat úplně stejně. Pokud byste chtěli virtualizovat Windowsí servery a je to už třeba nějaké firemní prostředí, tak tam je dobrý si spočítat, která z těch variant vyjde levnějc.
Jo? Tak, z pohledu rozšířitelnosti, respektive toho, co všechno můžete využít, to Hyper-V, co by role dokáže na jednom jediném fyzickém serveru využít až 320 procesorových jader, 4 TB paměti. Pokud byste chtěli stavět nějaké větší prostředí, chtěli byste dělat klastry, tak se tam dá udělat až 64-nodový klaster, na který může běžet až 8000 virtuálních strojů. No a když bych se podíval na ty virtuálky jako takové, tak jednomu virtuálnímu stroji můžete dát až 64 virtuálních procesorů, což v překladu znamená 64 procesorových jader a až 1 TB operační paměti. Jo, čili tohle jsou aktuální limity. Pro nás v České republice to v podstatě znamená, že jsme bez limitu. Jo, nebo máte tady někdo takovýhle stroj, že by měl 320 procesorových jader? Já se vždycky těším, že se někdo přihlásí, půjdu se tam podívat na exkurzi, ale zatím bohužel teda. No. Dobrá, takhle vypadá Hyper-V v těch větších prostředích. A tady to zase berte spíš jenom pro informaci, protože ono to není nutné. To Hyper-V opravdu stačí stáhnout tu verzi zdarma, používat ji zdarma. Nic se neděje. Nicméně pokud by to byly větší prostředí, tak tam přichází ke slovu druhá část toho Microsoftního portfolia jménem System Center. S tím, že ten System Center je takový balík několika produktů, tuším, že jich tam je 8. No a jeden z těch produktů se jmenuje Virtual Machine Manager, je to nástroj pro správu virtualizace. On potom ve chvíli, kdy těch serverů máte desítky, stovky nebo i třeba tisíce, tak tu správu dost zásadně zjednodušuje. No, on vám ty servery dá všechny dokupy, vy je vidíte na jednom místě, jste schopni spravovat nejenom servery, ale třeba i úložiště, jste schopni spravovat sítě, nasazovat tam šablony a podobné. Čili tohle to všechno dělá Virtual Machine Manager. Když už se tady bavíme o VMwareu, tak je dobrý vědět, mimochodem tam vpravo vždycky, pokud to je něco, co je podobného k VMwareu, tak to tam nahoře vpravo uvidíte. Jo, ono je to takové srovnání, protože ty technologie jsou plus minus stejné. Z principu to funguje stejně, čili pokud máte zkušenosti s VMwarem, tak tohle vám dokáže říct, jasně, tohle u VMwareu znám a tohle je obdoba od Microsoftu. Jo. S tím, že tady ten Virtual Machine Manager, on dokáže spravovat nejenom Hyper-V, ale dokáže spravovat právě i VMwareovskou platformu. Jo, u toho Hyper-V je to samozřejmě trošku víc do hloubky, tam to dokáže udělat až třeba od instalace čistých serverů. U toho VMwareovský klastr vám to nepostaví, na druhou stranu, pokud už ho máte, tak se k tomu dokáže připojit a takové ty věci typu zakládání virtuálních strojů, migrace a podobný, tak to dokáže udělat i na VMwareu. Případně třetí platforma je ještě Citrix XN Server, který to podporuje. Jo. Vypadá to potom nějak takhle, je to taková poměrně hezká konzole, ve které máte k dispozici nejrůznější možnosti. S tím, že když už jsme tady načali ten System Center, tak ono v něm je ještě několik dalších produktů, které jsou zajímavé, pokud budujete třeba nějakou opravdu větší serverovnu. Ten Virtual Machine Manager už jsme popsali. Další věc, která tam je, tak je Application Controller, což je takový nástroj, který už se potom dokáže připojit k více datacentrům najednou. No, čili když třeba máte pod správou víc datacenter, tak v tom Application Controlleru všechny uvidíte na jednom místě, můžete ty stroje spouštět, vypínat, konfigurovat, můžete dokonce i přesouvat v některých případech a umí se to právě třeba připojit i do Azure. Jo, čili pokud máte virtuální stroje v Azure, tak ten Application Controller tam uvidí. Další věc, která tam je, tak je Operations Manager, to je nástroj pro dohled. To dokáže dohledovat všecko od hardwareu přes operační systém, aplikace a zase až cloud, s tím, že zase on je hodně heterogenní. Jo, on dokáže dohledovat pomocí management packů, což jsou takový rozšiřující balíčky, tak dokáže dohledovat třeba servery od HPčka, od Fujitsu, od Dellu. Všichni ti velcí výrobci dělají tyhle ty management packy z operačních systémů Windowsy, Linuxy, Unixy, v aplikacích v podstatě všechno Microsoftí portfolio, Microsoftí SQL, Internet Information Services, SharePoint, já nevím, co všechno dalšího. VMware třeba to výborně dohleduje pomocí externího management packu od firmy Veeam. Jo, a tam dokonce v praxi víme o několika scénářích, kdy sice ta firma má VMware pro virtualizaci, ale pro dohled používá Operations Manager s Veeamem, jo, protože on jednoduše dostává těch informací daleko víc. Jo, čili nástroj pro dohled. Další, co tam je Service Manager, což je další věc, která dokáže dělat samoobslužný portál. Vy tam potom jste schopni třeba vytvářet nabídky, můžete si ulehčit práci. Jo, když třeba jste pak ve firemním prostředí a ten uživatel po vás něco chce, tak už nemusí chodit za váma do kanceláře, ale napíše to na webu a vy zatím potom můžete mít nějaký workflow, který řekne jasně, automaticky to pošlu na schválení někomu a když tam bude potřeba nějaká technická činnost, něco udělat technicky, tak tam přichází ke slovu další nástroj, což je orchestrátor a to už je věc, která se týká automatizace. Tam můžete tvořit skripty, můžete tam dělat runbooky, můžete třeba říct, ze Service Manageru jsem obdržel nějaký požadavek na založení virtuálu, místo toho, abych to dělal růčo, tak tam budu mít připravený workflow, který řekne, jasně, nejdřív kontaktuju Virtual Machine Manager, ten mi založí virtuálku. Až to dokončí, dá mi vědět. Pak řeknu Operations Manageru, začni to dohledovat, pak řeknu, nevím čemu dalšímu, aby s tím začalo pracovat, případně do toho můžete zapojit ještě Data Protection Manager, což je nástroj pro zálohování. Jo?
S tím, že tyhle všechny věci se prodávají jako jeden balík, jmenuje se to System Center, zase má to několik možných edit, standard data center, je to samozřejmě věc placená, čili v těch menších prostředích většinou používaná nebejvá právě z důvodu ceny, spíš se to opravdu řeší od nějakých 20-30 serverů vejš, jo, fyzických, pokud je máte. Tak, tady ještě zase srovnání Microsoft versus VMware, jak je to z pohledu jmen těch jednotlivých věcí. Pokud bych se podíval na samotnou virtualizaci, tak my máme Hyper-V, to samé u VMwareu je vSphere. Z pohledu správy toho virtuálního prostředí my máme VMMko, VMware má vCenter, pak to pokračuje dál přes self-service, monitoring, ochranu dat, správu služeb, případně automatizaci, tam už se to dokonce legračně jmenuje oboje stejně. Čili je vidět, že ta nabídka toho, co má VMware a nabídka toho, co má Microsoft, tak je opravdu v podstatě stejná. Jo, pravda je, že když bych se podíval do minulosti, do historie, tak ve chvíli, kdy jsme měli Windows Server 2008, tak tam bylo několik oblastí, kde nás VMware opravdu reálně tepal, kde jsme prostě nestíhali. Nicméně to se právě změnilo u té 2012, potažmo u 2012 R2. Dneska je to technicky v podstatě tak, že ve většině scénářů jsme na tom stejně, v některých scénářích je na tom líp VMware, v některých scénářích je na tom líp Microsoft. Jo, jsou to už v podstatě úplně srovnatelné platformy. Když se potom podíváme na to, jakým způsobem se to celý dá nakoupit, tak tady jsou ty licenční modely s tím, že Microsoft má jedna věc je Hyper-V, potažmo Windows Server a druhá věc je ten balík System Center, VMware to má jako vCloud Suite. S tím, že pokud by vás zajímalo, proč teda Microsoft poslední dobou čím dál víc těch dílů, kde se bavíme o virtualizaci, vyhrává, když teda technicky je to stejný, je to cenou. Jo, my jsme ve většině případů zhruba na polovině, v některých případech dokonce i na třetině ceny. Byť teda to, co tady vidíte, tak berte hodně orientačně, jo, protože to jsou koncové ceny jak z webového ceníku Microsoftu, tak z webového ceníku VMwareu, s tím, že jak Microsoft, tak VMware ve chvíli, kdy jde do nějakého dílu, tak samozřejmě je schopný jít s cenou dolů. Jo, čili tohle berte opravdu jenom jako orientaci s rezervou. Hlavní informace z toho je ta, že většinou jsme zhruba poloviční, co se týká ceny. Tak, zpátky k technice. Konfigurace hostitelů, to znamená těch fyzických serverů, jakým způsobem je můžete nainstalovat, taková ta klasická cesta, prostě vezmu instalační DVDčko, případně nějakou ISO image, nainstaluju to na ten server. Druhá varianta, taky už dneska celkem bez problémů, vezmu USB klíčenku, obsah instalačního DVDčka na ní nakopíruju a nabootuju to celý z USB klíčenky. Případně je tam ještě třetí varianta, kdy můžete celý ten systém nasadit přes síť. No, to je takovýto využití Pixie bootu, následně nějaké malé image, která potom nahraje velkou image na ten server, nainstaluje ji a podobně. Což zase je věc, která má nějakou svoji obdobu u VMwareu, ale zase je spíš používaná v nějakých větších prostředích. Jo, typicky v tom českém prostředí, kdy se instaluje jeden server za rok do té serverovny, tam se to většinou dělá ručně, ještě se to slaví šampaňským, ty ajťáci si většinou nenechají ujít příležitost dotknout se toho nového hardwareu, jsme takový hračičky konec konců. Nicméně, kdybyste chtěli, tak právě třeba v tom Virtual Machine Manageru se potom dá udělat tady to nasazení kompletně bezdotazově. No, tam v podstatě to funguje tak, že přivezete nový server, připojíte ho do sítě, VMware Virtual Machine Manager si s tím chvíli hraje, no a následně řekne, server je nainstalovaný, připojený do domény, Hyper-V aktivované, můžete ho začít používat, rozšířili jsme kapacitu datacentra. Jo. Což teda v těch našich podmínkách, jak říkám, nemusí vypadat úplně smysluplně. A na druhou stranu, když se vrátím do toho prostředí Azure, Microsoftího, do těch velkých datacenter, tak tam se kapacita rozšiřuje tak, že přijede kontejner. V tom kontejneru je 2 500 serverů. Jo. Teď se to tam postaví, připojí a někdo to musí nainstalovat. Jo, a to jako 2 500 serverů ručně, to bych asi opravdu si odpustil. Šampaňský proč ne, ale tu instalaci už bych přece jenom dělal automatizovanou. A ono to tak je, jo, ten Microsoftí cloud je zase řízený něčím, co je velmi podobný právě System Centru. Je to tam trošku přivohnutý na to velké prostředí, ale jinak je to v podstatě to samé. Tak, z pohledu podpory storage, co můžete očekávat od Hyper-V, k čemu všemu můžete připojit, asi vás nepřekvapí, že iSCSI a Fiber Channel jsou úplně podporovaný. Stejně tak má plnou podporu Multipath I/O, čili nějaké redundantní cesty k tomu storage. To všechno se dá využít. Jedna ze zajímavých funkcionalit, která tam je, tak se jmenuje Offloaded Data Transfer. Na to už teda potřebujete diskový pole, který tuhle funkcionalitu má. Nicméně pokud ji má, tak pak to funguje tak, že místo toho, aby se jednotlivé soubory, které můžou být poměrně veliké, když je to virtuální stroj, tak místo, aby se kopírovaly, mám jednu storage, 2 servery a standardně, pokud nemám ten offloaded data transfer, tak to je tak, že server 1 vezme ty data, přes sítě pošle na server 2 a ten je hodí zpátky do toho samého pole. Což
nedává úplně smysl, pokud je tam to ODX, tak to funguje tak, že server 1 řekne poli, hele pole, mám tady velký data, potřebuje dát serveru 2, pole řekne fajn, pošlu ti token má velikost asi 1 MB, přejde přes síť a potom jenom to pole předá ty data tomu druhému serveru. No, čili tam to zrychlení časové je poměrně značný, to místo desítek minut může být třeba 10 vteřin, taky, protože to pole to reálně ani nepřesouvá, ono to jenom přemapuje. Jo, čili poměrně dobrá věc. Co je taky dobrá věc, je nativní podpora 4kilových disků. Když bych to přeložil, pokud máte disk o velikosti 2 TB a víc, tak on je nativně formátovaný na 4kilové sektory. S tím, že 2008 server ještě v té době, kdy se vyvíjel, tak se tohleto neřešilo, čili tam ty 4kilové sektory sice podporu měly, ale bylo to emulovaný. Jo, čili potom docházelo k tomu, že když jste zapsali něco do souborového systému Windowsů a na NTFS, tak pak ty sektory neseděly na sebe. Většinou to bylo tak, že abyste přečetli jeden NTFS sektor, tak jste museli v reálu přečíst 2 sektory na disku. Jo, což samozřejmě není úplně ono. Čili 2012, 2012, R2 po tomhle tomu už vědí a tam to potom pasuje a dostanete z toho hardwareu největší možný výkon. Co je taky dobrý vědět, pokud byste chtěli mít Windows server jako iSCSI úložiště, tak to udělat můžete. iSCSI Target je přímá součást toho operačního systému, čili stačí tam říct, já chci využít tu vlastnost, stačí to potom nakonfigurovat a pokud třeba hledáte nějaké levné úložiště, no, tak ten Windows server zóna nemusí být úplně špatná volba. No, dá se tam potom s tím poměrně hodně kouzlit a nemusíte nutně potom ten storage poskytovat jenom přes SMB sdílení, ale funguje to právě přes iSCSI případně. A nebo je tam dokonce i NFS, pokud byste chtěli. Z pohledu toho, co ten server dokáže dělat z disky, existuje tam něco, co se jmenuje Storage Spaces a to v podstatě funguje tak, že vy ten disk narvete nějakými lacinými velkými disky a potom ty disky můžete dávat dohromady, můžete z nich dělat velká disková pole, můžete tam říkat, jaká je redundance, jestli tam bude dvoucestný mirroring, třícestný mirroring, jestli to bude fungovat jako parita, duální parita a podobné věci. Dokážete tam třeba využít i storage tiering, takže když dáte dohromady klasické pevné disky a SSDčka, tak ten Windows server zase si s tím poradí, udělá z toho 2 vrstvy, jednu rychlou, ale malou, druhou pomalou, ale velikou a podle toho, jak často se k těm datům přistupuje, tak potom ty data přesouvá tak, aby byly pokud možno co nejrychleji k dispozici. Tohle celé se pak dá postavit vysoce dostupný. To znamená, můžete tam udělat nějaké sdílené diskové pole, JBody, a nad tím postavit 2, 3, 4 Windowsí servery, udělat z toho scale-out file server, no a potom máte vysoce dostupný a poměrně vysoce výkonný diskový úložiště, s tím, že když se to pak srovnává cenově, tak takovýhle řešení zase většinou je asi na polovině ceny ekvivalentního klasického diskového pole, který má v sobě i řadiče. Jo. S tím, že co se dá udělat mimo iSCSI a případně NFS, když pak chcete ty soubory poskytovat dál, takové to klasické Microsoftí sdílení. Lomeno server, lomeno sdílení. To už používáme poměrně dlouho, ale do 2012 nikoho nenapadlo, že tohle by se dalo použít i pro živé soubory. Jo, jinými slovy, pokud já mám někde server, na něm mám VHDčka, což je pro ty z vás, kteří pracujete s VMwarem, to samé jako VMDK, virtuální pevné disky, tak ten virtuální pevný disk já můžu tomu Hyper-Včku nabídnout i přes síť právě přes tohleto souborové sdílení. Jo, už to funguje to krásně, jsou tam věci typu SMB multi-channel, kdy pokud máte více cest mezi klientem a serverem, tak on dokáže využít všechny, je tam redundance, spousta dalších věcí. Jo, čili dneska už to dokonce ani nemusí být iSCSI, případně Fiber Channel. V té souvislosti je dobrý vědět, že Windows Server 2012 už má přímo v sobě integrovanou funkcionalitu pro týmování síťových karet. Jo, to, když jste se podívali na 2008, tak tam, ne, že by se to nedalo udělat, ale museli jste to dělat utilitkami výrobce, typicky. Jo. Zatímco u té 2012 prostě vám tam stačí nabouchat síťové karty, pokud ty síťovky mají ovladač pro Windows Server, tak ten Windows Server se s nimi dokáže poradit a dokáže vám ty karty dát dohromady, dokáže jich dát dohromady až 32 v jednom týmu, s tím, že těch týmů samozřejmě můžete mít víc. A je to potom výhodnější jednak z hlediska propustnosti, jednak z hlediska redundance. No, protože ve chvíli, kdy některá z těch síťovek vypadne, no, tak Windows Server to zaznamená, poradí si s tím a prostě pokračuje dál na těch zbylých, který má k dispozici. Jo? Tak, k tomu, jak vlastně Hyper-V funguje se sítěmi, protože ve chvíli, kdy vyrobím nějaký virtuální stroj, tak by asi bylo fajn, aby měl konektivitu nějakou. Vy tam vyrábíte virtuální switche. Hyper-V řeknete, vyrobím virtuální switch a můžete si to zjednodušeně představit jako fyzický switch s tím rozdílem, že běží někde v paměti ve virtuálním prostoru. Jo, a připojujete do něj virtuální stroje. Jsou tam 3 typy switchů, první z nich se jmenuje privátní a ten slouží vysloveně na tom jednom fyzickém stroji a jediné, co mezi sebou můžete propojit, tak jsou virtuální stroje.
Vůbec nějak nemá šanci dostat se to ven. Jo. Druhá věc, která tam je, tak je podobná, ten switch se jmenuje interní a tam je to zase jenom v rámci toho jednoho serveru, s tím rozdílem, že ono to vyrobí virtuální síťovou kartu i tomu hostiteli fyzickému, takže i ten fyzický hostitel se do té sítě dostane, ale pořád ještě se nedostanete ven. Pokud byste chtěli přístup ven, tak je tam třetí typ switche, ten se jmenuje externí a tam to potom funguje tak, že když ten hostitel má v sobě fyzickou síťovou kartu, tak ten virtuální switch si ji vezme pro sebe. Prostě si ji okupuje, na ní potom sedí a cokoliv do toho virtuálního switche připojíte, tak se reálně dostane ven právě přes tu fyzickou síťovou kartu. Dá se tam dokonce udělat to, že když to takhle vyrobíte, tak ten fyzický hostitel potom už tu kartu nemůže používat. Jo, ona je braná vysloveně pro to virtuální prostředí a když byste chtěli, aby ten hostitel ji používal taky, tak zase musíte mu vyrobit virtuální síťovou kartu, což dělá to Hyper-V samo o sobě. Na první pohled to vypadá nelogicky, na druhý pohled je spousta scénářů, kde se tohle využívá. Jo, vemte si, že jste třeba lokální hoster a nabízíte nějaké služby svým zákazníkům, no tak tam ta zákaznická síť je naopak fajn, že je oddělená od toho, co vy spravujete na tom fyzickém železe. Vám samozřejmě nic nebrání mít tam těch fyzických síťovek víc a jednu mít vyhrazenou pro management, no a ty ostatní hol dáte zákazníkům. Jo, oni pak mají jistotu, že do toho jejich provozu nevidíte. S tím, že dá se to celý nastavovat buď to grafickým rozhraním, případně u Windows Serveru platí, že naprosto všechno, co Windows Server umí, tak se dá naskriptovat PowerShellem. Jo, čili pokud máte rádi příkazovou řádku, PowerShell dokáže víc než ta grafická rozhraní. Jsou tam scénáře, kdy ani na to grafické rozhraní není, to Hyper-V to umí, ale abyste to dokázali využít, tak potřebujete použít PowerShell. Jinak, k tomu virtuálnímu switchi, tak jak je v tuhle chvíli k dispozici ve 2012, potažmo FAIR 2, tak on je rozšiřitelný, to znamená, dokážete potom do něj pomocí zásuvných pluginů dostávat další funkcionalitu. No, to je zase věc, kde VMware nás třeba v té době 2008 poměrně hodně tepal, protože VMware měl možnost nahradit svoje virtuální switche Cisco Nexus 1000V, což byla virtuální obdoba klasického Cisco boxu. Pokud ty síťaři rozuměli Ciskům, tak byli poměrně hodně nadšení z toho, že i ve virtuálním prostředí můžou konfigurovat v podstatě tím samým, na co jsou zvyklí. U 2012 a u R2 je to tak, že v základu ten switch umí nějakou funkcionalitu, věci typu ochrana proti neautorizovaným DHCP serverům, VLANy, private VLANy a podobné věci. Nicméně jeho hlavní výhoda je ta, že on opravdu se pomocí zásobních modulů dá rozšiřovat a ta rozšíření na rozdíl od VMwareu nejsou limitována na jednoho dalšího výrobce. Jo, je to otevřená platforma, čili i vy, kdybyste chtěli si napsat svoje vlastní rozšíření, tak můžete. Jo, je to tak, že v tuhle chvíli už máme nějaké partnery, je tam taky teďka už Cisco Nexus 1000V, nicméně jsou tam i další typu Five9, Inmon a podobný. Řeší to nejrůznější věci, port forwardingy, DDoS útoky, ochrana proti nim, antivirus, antimalware na síťové úrovni a podobné věci. S tím, že je to opravdu otevřený, čili když budete chtít napsat něco vlastního, můžete, pokud to budete používat soukromně, v pohodě, prostě to napište, vyzkoušejte. Pokud byste to řešení potom chtěli prodávat, tak i tahle varianta tady je, nicméně tam je pak potřeba projít nějakým certifikačním procesem, jo, aby bylo ověřené, že to řešení je opravdu v pořádku. Z pohledu sítí, co je potom ještě dobrý vědět, kromě toho, že se Hyper-V dokáže postarat o to, jak fungují ty fyzické sítě na těch jednotlivých fyzických serverech, dokáže se postarat o propojení virtuálních strojů, tak je třeba zajímavý, že pokud máte switche fyzické, které podporují standard Open Management Interface, OMI, což není Microsoftí standard, ale průmyslový standard, tak zase tyhle switche potom dokážete konfigurovat PowerShellem. Jo? Čili ve chvíli, kdy si napíšete nějaký skript na konfiguraci, tak ta konfigurace nemusí nutně zahrnovat jenom ty fyzické servery, případně virtuály, ale může třeba zahrnovat i fyzické síťové železo. Jo? Čili tahle varianta tam je. No a co je nejhezčí na Hyper-V, ono dokáže vyrábět virtuální sítě. Jo? Ale k těm se dostaneme na konci povídání, tam to potom bude vidět rozpadle, jak to vlastně celý funguje. Co je dobrý vědět, když už máte Windows server, tak on má v sobě něco, to teda nesouvisí až tak s Hyper-V, ale možná je dobrý to vědět. Má v sobě roli, která se jmenuje IP Address Management a to je nástroj, který dokáže zmapovat síťové prostředí, včetně toho, kde jsou jaké IP adresní rozsahy, kde jsou DNS, DHCP, vysucat z nich informace, ty informace následně dát dohromady na jednom místě a hlavně je pravidelně aktualizovat. Jo, čili pokud máte třeba nějakou složitější síťovou topologii, je tam víc adminů, kteří se o to starají, občas se vám stane, že se vám překrývají rozsahy nebo něco podobného, tak IP Address Management, už je to součást Windows serveru, nemusíte kupovat nic dalšího, on vám dokáže tu mapu sítě vykreslit, dokáže vám říct, kde co je, kde dochází ke konfliktům a podobně. Jo.
Co je ještě zajímavé, když bych se potom bavil o spolupráci hardware-software, tak Hyper-V třeba dneska má funkcionalitu, která se jmenuje Single Root I/O virtualizace, zkrátku to má SRIOV, hrozně to láme jazyk. A tam to potom funguje tak, že pokud si koupíte fyzické síťové karty do toho serveru, které podporují síťové virtuální funkce, tak dokážete dostat komunikaci přímo na úroveň virtuálního stroje. No, standardně to totiž funguje tak, že vy máte nějaký virtuál, on tam má svoji syntetickou síťovou kartu, tady do Hyper-V virtuálního switche, no a následně do síťovky. No a pokud by vám tohleto nestačilo, chcete mít ještě menší latenci, ještě větší propustnost a podobné věci a máte peníze na to, abyste investovali do té fyzické síťové karty, která umí tuhle funkcionalitu, pravda nebývají úplně nejlevnější, ale hodit se může, tak potom to funguje tak, že ten virtuální stroj se dokáže spojit s těmi virtuálními funkcemi síťové karty a potom ta komunikace jde rovnou z virtuálu přímo na tu fyzickou síťovou kartu. Jo, čili už to potom funguje v podstatě jako fyzický stroj a je potřeba k tomu pak takhle přistupovat z pohledu toho síťového managementu. Jo, protože pokud jste třeba nastavili nějaké politiky na úrovni toho virtuálního switche, no tak tady je to veselé obchází. Jo, čili je potřeba k tomu pak takhle přistupovat. Další věc, kterou Hyper-V zvládá, tak je kontrola síťového provozu na úrovni virtuálních síťových karet. No, představte si, že jste zase hostingový partner, máte tam nasazených 100 virtuálních strojů od zákazníků, jeden ten zákazník začne vesele čerpat maximum síťového pásma, které má k dispozici, je to nějaký sosač, a ty ostatní si potom stěžují, že jejich síť nefunguje, že je pomalá a podobně. Hyper-V přímo samo o sobě dokáže říct, dobře, tak já mu tady ten síťový provoz osekám. Jo, můžeme si to vlastně možná i ukázat, jenom abyste viděli, jak vlastně vypadá ta Hyper-V konzole. Já jsem teda na tom šikmým pultíku trošku na štíru s myší, jo, tak doufám, že mi to nějak neustřelí. Tak, já tady mám Windows server konkrétně, protože potřebuju ten desktop ve chvíli, kdy prezentuju. Ta Hyper-V konzole vypadá takovýmhle způsobem, je to ta základní, to znamená, kdybych měl i ten server zadarmo, tak tímhle způsobem ho potom ovládám. V levé části vidíte ty fyzické stroje, které máte připojené, uprostřed vidíte virtuální stroje, které vám tam běží, no a v pravé části potom máte možnost konfigurovat buď to ten fyzický stroj, a případně virtuální stroj, na který momentálně jsem. Já si ještě zapnu, abych mohl zvětšovat obrazovku, abyste z toho taky něco viděli. S tím, že já kdybych se podíval na nějaký virtuální stroj, vyberu si tady třeba ten, který mi běží a podíval bych se do jeho nastavení, tak tady potom konfigurujete nastavení toho virtuálu, jak je to s firmwarem, jak je to s pamětí, s procesory, s disky a tak dále. Co mě v tuhle chvíli zajímá, tak jsou ty síťové adaptéry a když se podívám na jeden z nich, tak právě jednak tady říkám, do jakého switche je ten adaptér připojený, což je tahleta část, ale druhá, pokud tady zaškrtnu bandwidth management, tak tady můžu říkat, jaké je minimální garantované pásmo a jaké je maximální, které tomuhle stroji dovolím. No, zase je to dobrý ve chvíli, kdy potřebujete takovouhle šířku pásma omezovat, nemusíte kvůli tomu už kupovat nástroje třetí strany, to Hyper-V to umí rovnou. No, a velmi jednoduše, je to prostě na jedno zaškrtávátko. Ne, to jsem nechtěl úplně takhle. Tak, další věc, která je, a tohle je třeba jedna z funkcionalit, na které nenajdete grafické rozhraní, tohle už se vysloveně musí dělat PowerShellem, tak je resource metering, já ho tady uvedu jenom v rychlosti, protože zdaleka ne ve všech scénářích se tohle řeší. Nicméně pokud byste chtěli třeba nějakým způsobem měřit, jak jsou ty jednotlivé virtuální stroje vytěžovaný, kolik komunikace projde přes síť ven, kolik jí projde dovnitř, kolik bylo spotřebováno diskového prostoru a podobně. Jinými slovy, pokud chcete budovat nějaké řešení, kde někomu něco účtujete za běh těch virtuálních strojů, tak zase Hyper-V už tohleto má přímo v sobě. Jo, není to monitoring, tohle jsou spíš dlouhodobé čítače, většinou se to nechá běžet měsíc, ono to dělá průměrná čísla, po měsíci se potom někomu, kdo to používal, vystaví třeba faktura nebo něco podobného. A je na tom spíš zajímavý to, že už je to právě základ těch privátních cloudových řešení, jo, protože když se podíváte na to, jak funguje Azure a porovnáte to s nějakými lokálními hostry, tak lokální hostr typicky dává cenu za virtuál za měsíc. Jo, a je celkem jedno, jestli ten virtuál opravdu používáte, jestli ho běžíte 24x7, nebo jestli ho používáte třeba jeden den v měsíci, tak jako tak zaplatíte tu celou částku. Jo, v cloudu to funguje jinak, tam se počítá za hodiny, v některých případech, jako třeba v Azure, je to za minuty. Jo, to znamená, v 8 ráno pustím virtuál, v 10 ho dejme tomu vypnu a platím jenom za ty 2 hodiny. Jo, pokud byste to sami chtěli udělat u sebe, tak tohle musíte nějak měřit, no a právě Hyper-V už tuhle funkcionalitu má v sobě, jo, čili můžete potom ty čítače využívat.
Z pohledu vysoké dostupnosti, klastrování a podobných věcí Hyper-V zvládá klastry v podstatě už od začátku. Jak funguje klastrování, to asi není žádná zásadní věda, takhle to funguje obecně, to není jenom Microsoftí věc. Zjednodušeně řečeno vezmu 2 a více fyzických serverů, dám tomu společné sdílené úložiště, no a ve chvíli, kdy se potom tomu jednomu fyzickému serveru něco stane, tak celé to prostředí to zaznamená a ty virtuály nahází na jiném serveru, který je pořád k dispozici. Jo, vysoká dostupnost, takhle to prostě funguje. Na tom není nic zásadně objevně nového, stejným způsobem s tím pracuje i VMware. Co je zajímavé u těch Microsoftích klastrů, ve chvíli, kdybyste měli nějaké takovéhle řešení, tak je dobré vědět, že vy tam můžete nastavovat určitá pravidla. Můžete například říkat, že chcete, aby nějaké 2 virtuální stroje byly vždycky spolu na nějakém stejném fyzickém nódu, nebo naopak můžete třeba říkat, já tady mám 2 virtuální stroje, oni jsou navzájem zastupitelné, aspoň jeden mi vždycky musí běžet a v tom případě by bylo hodně špatné, kdyby se sešli na jednom tom fyzickém železe a to železo zrovna spadlo. Jo, čili můžete potom tomu klastru říct, tyhle ty stroje se nikdy nesmí potkat. Jo, nebo třeba můžete říkat, že ve chvíli, kdy bude nabíhat ten klastr, tak některé z těch virtuálních strojů naběhnou dřív, některé naběhnou později. Typicky v těch Microsoftích scénářích první, co nabíhá, tak je řadič domény Active Directory. Jo, pak se dají nějaká minuta, 2 rezervy, aby ta doména stačila naběhnout a teprve potom se spouští další virtuály, aby se do té domény dokázali připojit. Jo, čili tyhle varianty tam dokážete dělat, dá se s tím poměrně hezky kouzlit, zajišťujete pak, kde jsou umístěny ty jednotlivé virtuální stroje a podobně. Co je hodně zajímavá věc, tak je klastrování na úrovni virtuálních strojů. No a tady si myslím, že jsme třeba i trošku napřed před VMwarem, protože my tady na klastrování na úrovni virtuálu nedáváme žádné limity. Jo, je to plně podporovaná varianta, ve chvíli, kdy se vám s tímhle prostředím něco stane, zavoláte na technickou podporu Microsoftu, tak vám s tím pomůžou. A nejsou tam žádné výjimky typu toho maximálně 4 stroje, maximálně jednoprocesorové a podobné věci. Otázka, proč vlastně využívat virtuální klastry, když už teda mám klastr na úrovni toho fyzického železa, na úrovni Hyper-V. Ono totiž to, že mám vysoce dostupný virtuální stroj, neznamená, že on bude pak reálně vysoce dostupný. No, vemte si, že kdyby to bylo třeba nějaký SQL, tak čas od času tam musíte nainstalovat hotfixy, ono se to potom restartuje, aplikují se ty hotfixy, nějakou chvíli to trvá, během té doby to SQL neběží a je úplně jedno, že je to na Hyper-V klastru. Jo. Čili pak můžete udělat to, že ty SQL vezmete 2, uděláte z nich virtuální klastr, no a pak vypínáte jeden nód, až naběhne, tak vypnete druhý. Jo. Čili i tahle varianta je podporovaná. Co to ovšem potřebuje, tak je zase nějaké sdílené úložiště, protože takhle klastry fungují. A až do 2012 R2, tady tohle umí až R2, platilo, že to sdílené úložiště je nějaké venku. Buď to iSCSI, případně nějaký virtuální Fiber Channel, případně SMB úložiště. Nedalo se to udělat tak, že by ten klastr byl kompletně virtuální. To umí až 2012 R2. Tak jako VMware má virtuální pevný disky s příponou VMDK, tak u Microsoftu ta přípona buď to je VHD, a ta už je v podstatě od začátku, to je jakási první generace virtuálních disků, tak nově ve 2012 se přibylo i něco, co má příponu VHDX. Jo, to je druhá generace virtuálních pevných disků, s tím, že tyhle ty virtuální pevné disky můžete i nasdílet. Jo, čili vy pak to sdílení úložiště můžete udělat na úrovni virtuálního sdíleného disku. No a je potom jedno, jestli to sedí na nějakým fyzickým blokovým úložišti, nebo jestli to sedí na SMB sdílení. No, čili pak ten klaster už máte virtuální opravdu ze vším všude, můžete ho přesouvat, migrovat, spoustu dalších věcí. Tak, z pohledu konfigurace virtuálních strojů, dynamická paměť je něco, co už je tam od 2008 a 2 Service Packu 1. Zjednodušeně řečeno funguje to tak, že místo toho, abyste tomu virtuálu řekli, hele, tobě já přidělím 2 GB operační paměti, tak mu řeknete rozsah. Řeknete, ty dostaneš paměť od 512 MB do 2 GB a řekni si, kolik potřebuješ. Ten virtuální stroj si dokáže říct, protože existují integrační komponenty, jsou součástí Windows serverů, případně Linuxových distribucí, a pak ten systém přímo řekne, já teďka potřebuju 800 MB paměti. A Hyper-V řekne, dobře, tady je máš, dám ti tam ještě nějakou rezervu navíc. Pak řekne, potřebuju giga, fajn, dám ti ještě giga, až do toho limitu, který má nastavený, pokud pak ten stroj paměť nepotřebuje, tak se mu zase odebírá. Výsledek je potom ten, že je tam podstatně větší hustota virtuálních strojů, dokážete jich na jedno fyzické železo narvat daleko víc než předtím. Jo. Zase, kdybychom se na to chtěli podívat na příkladu, já se tady jenom přepnu, abyste mě viděli. Když budu v té Hyper-V konzoli, podívám se na vlastnosti nějakého stroje, je tady záložka paměť,
Když si ji zvětšíme, jednak tady jste schopni říkat, jakou paměť má ten stroj dostat na začátku, protože někteří jsou citliví na to, že když se spustí, tak si kontrolují, kolik paměti mají a třeba by jim mohlo se zdát, že těch 256 MB je málo, takže jim na začátku řeknete, na začátku dostaneš tolik, až budeš schopný si říct, kolik chceš, tak potom funguje tenhle ten rozsah. A nastavuje se tady memory buffer, neboli o kolik víc paměti ten stroj dostane, aby se mu nezvyšovalo každou vteřinu. No a pokud by tam těch strojů bylo fakt hodně a začali se o tu paměť hádat, tak tady pomocí té memory weight říkáte, který z nich má nižší prioritu, který z nich má vyšší prioritu. No, ty s tou vyšší prioritou paměť dostanou, těm s tou nižší prioritou se paměť sbírá ve finále, což je někdy poměrně legrační věc. Tak, čili dynamická paměť, plná podpora i ve 2012, 2012 R2, co tam ještě přibylo, tak je i možnost takzvaného smart pagingu, což je volně přeloženo RAM disk. Jo, pokud té paměti máte opravdu málo, tak si můžete půjčit paměti ve formě pevného disku, což na první pohled může se zdát jako výkonově neúplně dobré, na druhý pohled, pokud tam máte nějaký rychlý SSDčko, tak i to může do určitý míry fungovat jako operační paměť. Tak, že máme nový formát virtuálních pevných disků, o tom už jsem mluvil, VHDX. Jeho výhoda oproti tomu původnímu VHDčku je jednak kapacitní. VHDčko umělo 2 TB, VHDX umí 64 TB a hlavně výhoda je v robustnosti. Jo, vy tady ten má jinou interní strukturu, takže je podstatně odolnější proti výpadkům a podobným věcem. Kromě toho, že se dá sdílet tady to VHDX napříč virtuálními stroji, tak další věc, která tam funguje a která je poměrně zajímavá, tak je možnost změny velikosti toho virtuálního disku bez vypnutí toho virtuálního stroje. No, čili to, co dřív u 2008, když jste chtěli změnit velikost VHDčka, tak jste ten stroj museli vypnout, změnit velikost, zase zapnout, no tak tady to funguje za chodu. No, prostě to rozšíříte, případně, co to dokáže zároveň dál, tak je i zmenšování. No, čili dokážete pak ten disk i zmenšit, pokud byste potřebovali. Další zajímavá funkce, která tam je, virtuální Fiber Channel. Pokud máte ten fyzický stroj připojený do Fiber Channel diskového pole a potřebovali byste ten Fiber Channel dostat i do virtuálu, tak Hyper-V vám tohleto umožní. Jo, vy jste potom schopni ten Fiber Channel protáhnout až do virtuálu, mít tam třeba nějakou velkou SQL databázi, která potřebuje rychlé disky. A dokonce ta pak funguje i multipath I/O, případně fungují i migrace, čili když pak ten virtuál přesunete na jinýho hostitele v rámci klastru, tak i s tímhletím si to potom dokáže poradit. Samozřejmě za předpokladu, že oba dva ty fyzické stroje jsou připojený do toho Fiber Channel pole, jo, čili umí to. Stejně tak, jako jsme se bavili o tom, že se dá omezovat šířka pásma na úrovni síťové karty virtuální, to samé potom dokáže Hyper-V dělat i na úrovni virtuálních disků. No, čili vy můžete říct, já omezím virtuální disky, tam se to omezuje podle počtu IOPSů, čili můžete říct, tady nebude nelimitovaný počet IOPSů, ale zaříznu to na 500. A zase nemusíte k tomu mít nějaký nástroj třetí strany, prostě to umí přímo Hyper-V. No, a je to velmi podobný zaškrtávátko jako v případě té síťové komunikace. Co je taky dobrý vědět, jak je to vlastně s Linuxem na Hyper-V. Tady si Microsoft nese takový drobet neblahý dědictví z minulosti, kdy my jsme v době nějakého Windows Serveru 2003 a ještě pár let potom v podstatě fungovali jako Microsoft pro Microsoft. Jo, to se hodně mění, je to třeba vidět i na tom Azure, kde asi třetina všech virtuálů, který tam běží, tak jsou Linuxový. A tu samou podporu má potom i samotný Hyper-V. No, zhruba před rokem a půl proběhla internetem zpráva, že Microsoft je jeden z top 20 přispěvatelů do nového Linuxového kernelu, což teda vyvolalo poměrně vtipné diskuze typu toho, že vzdáváme Windows a přecházíme na jinou platformu. Ono to bylo jenom o tom, aby součástí toho kernelu byly integrační komponenty. Neboli, aby ve chvíli, kdy vy si pak stáhnete nějakou novější Linuxovou distribuci, nasadíte ji do Hyper-V, tak abyste nemuseli dělat už nic dalšího. No, ten Linux je potom na stejný úrovni jako Windowsí servery, dostává stejné služby, 64 procesorový virtuální stroje, virtuální skazy, rozšiřování disků za chodu, dynamickou paměť a tak dále a tak dále. S tím, že kdyby vás tato oblast zajímala, tak Microsoftí knihovna TechNet, což je taková ta technická library, kde se dá najít spousta informací, ta vám podá podrobnější informace. Existuje tam stránka, pokud byste pak někdo měli zájem o ten odkaz, tak dejte vědět, kde se to celé věnuje Hyper-V a mimo jiné je tam článek, který se věnuje podporovaným operačním systémům ve virtuálním prostředí. No a je tady i právě kolonka věnovaná Linuxu, případně FreeBSD. Když si to rozkliknete, já už jsem si to tady radši nakešoval dopředu, tak tady jsou vidět potom, jak je to vlastně s jednotlivými distribucemi.
Jo, tady si potom vyberete to, co potřebujete, respektive to, co se vás týká. No a když bych se pojel například na CentOS Red Hat, tak tady je to potom popsané opravdu do detailů, které verze jsou podporované, co v nich je podporovaného, jestli už jsou tam ty integrační komponenty opravdu vestavěný, nebo jestli je potřeba stahovat je separátně, co všechno to potom umí, veškerou funkcionalitu a podobně. Jo, čili mrkněte na to, určitě je to poměrně zajímavý čtení. Co je na tom dobrý vědět, tady ta tabulka se rozrůstá v podstatě každý měsíc. Jo, já když jsem se tam díval ještě před nějakým půl rokem zhruba, tak třeba Debian tam nebyl vůbec. Ne, že by on nefungoval na Hyper-Včku, on fungoval už tehdy, ale my jsme měli problém s tou technickou podporou, jo, protože třeba, když se podíváte na Red Hat, nasadíte Linux na Hyper-V, Red Hatí a máte nějaký trouble technický. Zavoláte na Microsoft, že to nefunguje a Microsoft, když to nevyřeší, je to něco v tom Red Hatu, no tak máme smlouvu s Red Hatem. Jo, a Red Hatáci to potom vyřeší ve spolupráci s náma. Debian je komunitní distribuce, čili tam jako by nebylo na koho se obrátit. Jo. Nicméně už i to se nějakým způsobem vyřešilo, přiznám se, že nevím jak teda. Ale je to tam. Tak, další věc, kterou využijete ve 2012 R2, tak je druhá generace virtuálních strojů. A když se podíváte, jak ta virtualizace funguje, je to v podstatě emulace hardwareu. Jo, my jsme v Hyper-Včku emulovali nějaký BIOSový stroj, byla tam nějaká S4 grafika, tříkomácká síťová karta a podobně, což sice funguje, nicméně už je to v podstatě zastaralý hardware, byť je emulovaný. No a co přinesla Hyper-V 2012 R2, tak je druhá generace virtuálních strojů a ta už je založena na UEFI rozhraní. Jo, čili pokud hledáte virtuální stroje, které jsou založené na UEFI, tak 2012 R2. Co jsem ještě zapomněl zmínit, Hyper-V je i součástí Windows 8, případně Windows 8.1. Pokud máte 8.1 Pročka, případně Enterprisey, musíte mít teda 64-bitový, protože Hyper-V je 64-bitový. Pokud je máte, tak přímo jejich součástí je taky Hyper-V a je to samý Hyper-V, jako je na serveru, byť je teda okleštěný o takovou tu serverovou funkcionalitu typu klastry, živý migrace a podobně, ale to Hyper-V pro samotný ten virtuální stroj pro testování tam je přímo součástí systému, čili i tam můžete využít tady tuhletu věc. Další věc, kterou speciálně na těch klientech určitě využijete, tak je tzv. Enhanced Session Mode. Ona totiž, ta Hyper-V virtualizace je dělaná od začátku tak, aby ty virtuální stroje byly úplně izolovaný. Oni opravdu běží v izolovaném prostředí, maximálně je tam komunikace přes integrační komponenty a je to z důvodu bezpečnosti. Jo, pokud máte nějaký velký datacentrum, zatím se nestalo, že by ty virtuály dokázaly vidět na sebe navzájem přes tu virtualizační platformu. Je to reálně oddělený, což je super pro ty datacentra. Nicméně pokud mám jeden svůj vlastní stroj a na něm mám nějaký testovací prostředí, tak tam to naopak někdy je trošku kontraproduktivní, že když vy si pak v té konzoli otevřete ten virtuální stroj, chcete se do něj podívat, tak ono vám to posílá obrazovky, vy tam posíláte klávesnici myš, ale tím to končí. Jo, pokud byste chtěli třeba vzít z clipboardu, něco skopírovat ze svého stroje, hodit to do virtuálu, tak to nejde. Když byste chtěli slyšet zvuk z toho virtuálu ve svých repráčcích, tak to taky nejde. Jo, je to opravdu prostě oddělený. No a jediný způsob, jak se tohle dalo obejít, byl ten, že když to byly Windowsí stroje, tak jste vevnitř v tom virtuálu spustili remote desktop a potom jste se z toho fyzického stroje přepojovali přes síť do virtuálu, protože tam už pak všechna tahle funkcionalita jde a běží to přes ten remote desktop. Jo. Což je super, funguje to, nicméně když je to všechno na jednom stroji, tak je to takový drbání se pravou rukou za levým uchem. Jo. Proč bych se připojoval přes síť, když to tady u mě běží? No a tohle přesně právě řeší Enhanced Session Mode, protože on funguje stejně jako ten remote desktop, to znamená clipboardy, remote audio, připojování lokálních disků dovnitř do virtuálu, USB zařízení dovnitř do virtuálu a podobné věci, ale už k tomu nepotřebujete tu síť. Jo, běží to přímo v rámci toho Hyper-Včka, čili je to celý jednodušší. Z pohledu mobility virtuálních strojů. Živá migrace, v tuhle chvíli už na ní nepotřebujete klaster, v podstatě jediný, co potřebujete, tak je sdílený úložiště a funguje to potom v principu tak, že já chci přesunout virtuální stroj, ne jeho disky. Ty virtuální disky leží někde sdíleně, potřebuji přesunout ten stroj tak, jak teďka leží a běží, včetně operační paměti a konfigurace na jinýho hostitele. Jo? A tam ta živá migrace probíhá tak, že potřebujete nějakou síťovou konektivitu, jakmile ji máte, tak se přesunou konfigurační soubory, definice toho, jak ten virtuál vypadá. Následně se přesune operační paměť s tím, že protože ten virtuál běží, tak ona se samozřejmě během času mění. No tak holt vezmete i ty změny a porovnáváte to tak dlouho, dokud ty kopie nejsou identické, no a potom jednoduše řeknete, první virtuál vypnu. No. Tuhletu věc uměla už 2008 R2, ale uměla ji jenom na klastru, to znamená, museli jste mít klastr, vysoce dostupný prostředí a dokázala dělat jenom jednu v čase. Fungovaly pouze sériově.
U 2012, případně 12 R2 je to tak, že jich můžete dělat kolik chcete najednou, záleží čistě na tom, co unese váš hardware. Když to zvládne 10 migrací najednou, fajn, dělejte jich 10. Když to zvládne 3, no tak si nastavte limit na 3. Jo? A co je hlavně důležité, už k tomu ten klaster nepotřebujete. Jo, tam stačí prostě SMBčkový třeba sdílený úložiště, jeden standalone hostitel, druhý standalone hostitel, mezi nimi síťový kabel a přenesete to. Jo. S tím, že 2012 R2, co k tomu ještě přidala, princip je pořád stejný, nicméně trošku se zlepšila třeba ta technologie, že v tuhle chvíli, když se přenáší ta operační paměť, tak se nejdřív na jedné straně zkomprimuje, na druhé straně dekomprimuje, čím se trošku eliminuje to úzký hrdlo v podobě sítě. Jo, pak je tam zhruba o polovinu rychlejší celý ten přenos. I ty změny to dělá takhle. Případně, co se tam ještě dá využít, tak je přenos přes SMB protokol, kdy pokud máte karty typu InfiniBand nebo něco podobného, něco, co podporuje Remove Direct Memory Access, tak tam přes jeden drát už je to tak rychlý, tam se dostanete až na nějakých 56 gigabitů za vteřinu, že už se žádný komprese a podobné věci neřeší, prostě se to pošle přes SMB sdílení, no a v tu chvíli se dostanete až na nějaký čtvrtinový, možná pětinový čas oproti té klasické migraci. Jo, čili, jak říkám, v té 2012 R2 ne, že by byla nějaká zásadní změna principů, nějaká revoluce, ale spíš se to evolučně posunulo dál, aby to bylo rychlejší. Co taky přibylo ve 2012, co ještě 2.8 neměla a na čem nás VMware hrozně tepal, tak byla storage migrace. Neboli mám virtuální stroj, ale tentokrát nechci přesouvat ten virtuál, ale chci přesunout jeho virtuální pevné disky. To 2008 za chodu neuměla. Museli jste ten virtuál vypnout, přesunout, zapnout. Tady už to za chodu jde. Zjednodušeně to funguje tak, že to VHDčko, když mu dáte pokyn k tomu, že ho chcete přesunout jinam, tak se začne vytvářet jeho kopie. Pokud se tam během té doby zapisují nějaké změny, tak se zapisují do obou dvou míst, no a ve finále, když je ta kopie hotová, tak se to prostě jednoduše přepne. Jo, takhle funguje princip. Zase platí to, že jich nepotřebujete na to žádný klaster nebo něco podobného, umí to i standalone hostitel. Tuhle migraci konkrétně umí i třeba ty Windows 8, 8.1 a zase jich můžete dělat víc v čase. Jo, čili zase záleží jenom na tom, kolik utáhne váš storage. Když tyhle dvě technologie spojíte dohromady, tak dostanete něco, čemu Microsoft říká Shared Nothing Live migrace. No a tam se v podstatě říká, že vezmu celý virtuální stroj, včetně toho běžícího obsahu operační paměti, včetně běžícího virtuálního pevného disku a přes síť to přesunu někam úplně jinam. Jo, a zase nepotřebuju k tomu klaster, nic takového. Jediný, co je potřeba, tak je síťová konektivita. Tam to prostě jednoduše zkombinuje obě dvě ty technologie, čili to, co jste viděli předtím, tak tady akorát daný dohromady. Jo. Tak, další věc, kterou Hyper-V umí, tak ta už míří do scénářů disaster recovery. Než se k tomu dostaneme, tak jenom v rychlosti k backupu. Co můžete v Hyper-V dělat, tak je zálohování virtuálních strojů za běhu. Jo, tam je věc, která se jmenuje Volume Shadow Copy Service a ta v podstatě dokáže udělat snímek toho virtuálu, takže vy jste schopni ho zazálohovat bez toho, abyste ho vypínali. Už to má dneska zase integraci s Azurem, čili pokud třeba nemáte nějaký diskový prostor nebo páskovou knihovnu na zálohování, tak můžete říct fajn, já ty svoje zálohy budu posílat přímo do Azure. Dobrý je na tom to, že to zálohování máte už přímo agenta pro Windows Server, čili ta služba jako taková počítá s tím, že bude nativně zálohovat Windows servery. A můžete využívat buď to náš vlastní nástroj Microsoftí, anebo je spousta nástrojů třetích stran, který tohle dělají. Ve všech případech to funguje tak, že ještě než ta záloha opustí váš server, tak je šifrovaná a ten klíč máte jenom vy. No, čili pokud třeba máte někoho, kdo nechce do cloudu a bojí se ho bezpečnost dát, no tak zrovna tohle je scénář, kdy ještě než to tam odejde, tak je to zašifrovaný a ten klíč je jenom ve vašem držení. No, mimochodem legrační potom je, když ten klíč ztratíte. Už se nám to jednou stalo, volal partner na podporu. Já tam mám zálohy, spadl mi server, nemám dešifrovací klíč, no, tak měl smůlu teda bohužel, to se fakt obnovit nedalo. A on ho snad, myslím, našel potom. Tak, když bych se vrátil zpátky do toho Hyper-Včka, co tam je za věc? Je tam něco, co se jmenuje Hyper-V replika. A to funguje ve scénáři, kdy vy máte nějaký dvě lokality. Ta jedna lokalita je primární, hodně vám na ní záleží, běží tam nějaký kritický aplikace, tak tam postavíte klaster, vysokou dostupnost, všechno máte redundantní. A teď se potřebujete bránit proti tomu, kdyby se náhodou stala nějaká katastrofa a opravdu celý to datacentrum přestane fungovat. Jo, to jsou, bohužel, ty scénáře se občas stávají. Může to být požár, povodně. Vemte si, kolik bylo povodní, jo, za poslední roky a kolik to odneslo serverů. Legrační na tom je, že já jsem jednou měl takhle taky jako seminář a tam mi pán říkal, že dostupnost serveru při povodni závisí na tom, jak vysoko je ten server v reku.
Jo, což byla zajímavá teorie, on to naštěstí taky myslel v legraci, chvilku jsme se tam pak dohadovali. Nicméně, pokud byste tohleto chtěli ošetřit, tak dřív, když jste tuhle variantu zvažovali, tak se to řešilo na úrovni diskových polí. Jo, diskový pole, který umějí synchronní nebo asynchronní replikaci, tyhle pole většinou začínají cenově na nějakých 7 místních částkách, čili určitě to není řešení pro každýho. V tuhle chvíli, pokud máte Hyper-V, aspoň 2012, tak vám stačí Hyper-V na jedné i na druhé straně. Úložiště tam můžou být, jaký chcete, můžou tam být, jaký chcete servery. Ono to v podstatě dělá to, že to ty virtuály vezme, udělá to nějakou úvodní kopii jejich. S tím, že ta kopie, tady jsou 2 možnosti. Buď to je síťový přenos nebo kabelový přenos. Schválně, jestli víte, jaký je mezi tím rozdíl. Ono totiž tady může být vanka. Jo? Tady se předpokládá, že tohle budou geograficky oddělené lokality, čili tady je možná nějaký vlastní propoj, nebudete přes internet, přes nějakou VPNku, každopádně to nebude úplně nejrychlejší. No a teď si vemte, že ty virtuály, říkal jsem, VHDX, virtuální pevný disk, 64 terabajtů, maximální velikost. Teď těch disků můžete připojit klidně 100 do jednoho virtuálu. Jo? To je obrovské množství dat. Čili pokud by to bylo něco takhle většího a ten síťový přenos selhával, klasicky přes internet nebo přes nějakou vyhrazenou lineu, tak vezmete externí USB disk, připojíte ho tady k tomu serveru, nahrnete na něj data, tu úvodní kopii, ten disk pak vezmete, dáte ho do kabely, s tou kabelou přejedete na druhou stranu, tam disk vyndáte a tu úvodní kopii nakopírujete z disku. Jo? Čili je to rychlejší a tohle je kabelový přenos. Jo? Každopádně, ať už to uděláte jakkoliv, jakmile máte úvodní kopii, tak tam potom Hyper-V už se stará o další kopie ve zvoleném intervalu 5 minut, 15 minut, 30 vteřin, záleží na vás. Všechno, co se změnilo na té primární straně, kopíruje na stranu sekundární. Jo? Čili pokud se pak náhodou něco té serverovně nebo datacentru stane, tak vy víte, že tady na té druhé straně jsou ty virtuály v konzistentním stavu připravený a stačí akorát spustit a začít používat. Jo? A zase nemusíte k tomu dokupovat nějakou drahou další technologii, je to přímá součást Hyper-V. Jo? Nepotřebujete k tomu nic dalšího. To měla už 2012 R2 tam přinesla ještě další možnost, což je replika z repliky, což už teda zní trošku paranoidně, ale vemte si, že to může být scénář, kdy to první datacentrum je vaše a tohle je třeba nějaký lokální hoster. Jo, protože vy nemáte svoji druhou lokalitu, no tak to sypete k lokálnímu hostrovi, on vám pak garantuje, že ty servery bude mít a může být trošku nervózní, že má jenom jednu kopii. Jo, takže si udělá ještě druhou kopii pro sebe, aby to celý měl k dispozici. Pardon? 5 minut. Může být? Jo. A vstupuje potom do toho zase Azure, protože ono to, že tam máte přenos dat, tak to je fajn, ale potřebujete tam ještě udělat nějaký proces, který řekne, když to první datacentrum spadne, kdo na to zareaguje. To Hyper-V třeba nemá nějaký dohledový systém, aby to sledovalo, jestli to běží nebo ne. Jo? Jak se ty virtuály spustí? Jestli se jim třeba změní IP adresy, protože už je to jiná lokalita, jo? Čili tam může být jiná IP adresace, můžou se změnit DNS záznamy, můžete tam vyvolávat nějaký opravný replikační kroky přímo na replikaci v rámci virtuálu. Pokud je tam třeba SQL, který někde replikuje, tak tam i 30 vteřin rozdílu může hrát roli, může vám to zbořit SQL repliky a podobné věci. Čili pokud pak tohle celý chcete orchestrovat, tak je tady služba Azure Site Recovery s tím, že ta replikace pořád běží mezi těma datacentrama, nicméně ten proces a dohled a podobné věci to pak zajišťuje Microsoftí datacentrum. No, s tím, že dneska už tady ta Azure Site Recovery dokáže replikovat i do Azure a spoustu dalších věcí. Tak, tady jenom animace. Tak a poslední věc jenom v rychlosti, kterou prolítnu, tak je ta síťová virtualizace. Já už jsem ji tady na začátku zmiňoval. Zjednodušeně to slouží k tomu, že když máte nějaké větší prostředí a máte tam spoustu fyzických serverů a nad tím běží spousta virtuálních strojů a jste zase třeba hoster, jo? To je takový ideální scénář. Hoster má 100 zákazníků, každý zákazník má 10 virtuálních strojů, chce, aby na sebe ty virtuály viděli, ale aby samozřejmě nikdo jiný do té jeho sítě neviděl. Což se typicky dřív dělalo za pomoci VLAN, nicméně konfigurovat VLANy, když si vezmete, jaký jsou tam možnosti migrací, že ten virtuál můžete přesunout odkudkoliv kamkoliv, kvůli vytížení, kvůli nějakým maintenancům a podobným věcem, tak pak se ty VLANy strašně těžko konfigurují, protože to musíte nastavit na úrovni virtuálu, na úrovni fyzického serveru a na úrovni switche. Navíc už se v některých velkých prostředích stávalo, že počet VLAN prostě došel. Jo, že 2000 VLAN, který se tam dají udělat, nemusí dostačovat. Právě proto je tam virtualizace sítí, kdy vy pomocí Hyper-V řeknete, já si tady vybuduju virtuální síť, ta bude pro zákazníka 1, virtuální síť pro zákazníka 2, klidně tam může být i stejná IP adresace a přitom ty sítě na sebe navzájem neuvidí. Jo, řeší to celý právě Hyper-V jako takový, využívá k tomu NVGRE enkapsulaci a v podstatě potom do těch paketů, které putují po fyzické síti, přidává GRE klíč, který říká, o jakou zákaznickou síť se jedná. Jo, když byste to chtěli vidět potom, jak to vypadá z pohledu síťového provozu,
Fyzický stroj 1, fyzický stroj 2, virtuál 1, virtuál 2 a virtuál 1 se chce pobavit s virtuálem 2, jo, s tím, že jsou ve virtuální síti. Virtuál 1 první, co udělá, pošle nějaký paket, pomocí kterého chce zjistit MAC adresu virtuálu 2, aby si s ním mohl pokecat. No, takže zeptá se, kde je IP adresa, pošle ARP paket, ten zachytí virtualizační platforma a řekne jasně, tohle patří k virtuální síti číslo 5001. Vůbec to neposílá do fyzické sítě, zachytí to ta síťová virtualizace, ta má svoji vlastní ARP tabulku, která se týká samotné té virtuální sítě a řekne, tenhle ten virtuál s touhle IP adresou má takovou a takovou makovku, no a tuhle informaci vrátí tomu virtuálnímu stroji číslo 1. Jo, ten už potom teda ví, s kým se chce bavit, takže zkonstruuje nějaký paket a řekne jasně, hele, virtuále 2, na téhle a téhle IP adrese a téhle makovce posílám ti data. Jo, s tím, že ten paket se dostane do Hyper-Včka, tam se k němu potom přidá právě to číslo sítě, tak aby i ty další Hyper-V servery věděli, k čemu přesně to patří. No a následně se tohle celý udělá jako konstrukce fyzického reálného paketu. Jo, ten potom vypadá takhle, přejde to do toho druhého fyzického serveru, no a tam opačným postupem. Nejdřív se tomu odebere ta fyzická část, pak se tomu odebere IDčko té sítě, no a následně ten paket doputuje k virtuálu na druhé straně. Jo, čili velmi užitečná a efektivní technologie, pokud potřebujete mít oddělená síťová prostředí na úrovni virtualizační platformy a zase stejným způsobem funguje Azure. Jo, v Azure vy si můžete udělat takovouhle virtuální síť, naflákat tam svoje servery, propojit to VPNkou se svým vlastním prostředím, což teda ten Windows server potom umí taky, 2012 R2, ten tam na to má gateway. No a jakmile tohle uděláte, tak máte vlastní oddělený prostředí, byť to samotný datacentrum je obrovský a pod tím funguje spousta dalších věcí. Jo, čili i tohle to můžete od Hyper-Včka očekávat. Tím se dostávám ke konci povídání. Tady nějaký zdroje informací, jediný, který bych z toho asi vypíchl, je MVAčko. Nevím, znáte někdo MVA, Microsoft Virtuální akademii? Výborně, pár z vás ano. Pro ty z vás, kteří ne, pokud půjdete na adresu mva.msl, tak tam najdete výukový portál. Samozřejmě je tam všechno zdarma a je tam spousta výukových kurzů pro ajťáky i pro vývojáře. No, obrovská spousta informací, rozhodně doporučuji. Tak a protože už jsem přetáhl čas, tak není ani čas na dotazy, ale já budu teďka mít nahoře workshop, čili kdybyste se kdokoliv chtěli na cokoliv zeptat, tak určitě přijďte, rád vás uvidím a můžeme si o Hyper-Včku pokecat. Díky. Děkuji.